Hezký den. V dnešním videu si ukážeme, jak do videostopy přidat nějaký obrázek. Ukážeme si to v praxi. Do timeliny si nahrajeme naše video. V tomto případě je to video, kde hovořím o šnecích. A myslím si, že by bylo fajn, když o těch šnecích mluvím a oni tady nejsou na tom videu moc vidět, tak abych tam dal přímo obrázek toho šneka, co potřebujeme a o kterém se zrovna bavíme. Takže klikneme si zde pravým, dáme Track Operations a dáme Add Video Track. Vím, že to je napsáno video, ale my reálně budeme dát obrázek, je to ale v pohodě. Jo, on shortcut nerozlišuje mezi videem a obrázkem, takže tady to. Tak, teďka se tam přetáhneme obrázek toho šneka. Tak já se to malinko přiblížím. A tady si na té timeline nastavíme, v jakých časech chceme, aby se ten obrázek šneka zobrazoval a v jakých ne. Tak já to sem přesunu. A pustíme si video. Tak, teďka nám naskočí za chvíli ta fotka šneka. Jo, je tam ta fotka šneka a bude tam vlastně po celou tu dobu, co jsme si to zvolili. A na konci ta fotka šneka zmizí. Kdybychom to chtěli kratší dobu, tak to jenom takhle zmenšíme nebo zvětšíme. Tak, mrkneme se na to. Samozřejmě asi nechcem, aby to bylo třeba takhle přes celý obraz, nebo možná chceme, ale představme si, že to chcem dát třeba do rohu, třeba doprava do rohu. Takže jak to uděláme? Klikneme si na ten obrázek toho šneka, tady na timeline, klikneme na Filters, dáme plus, a najdeme si filtr, který se jmenuje Size, Position and Rotate. Klikneme a tady máme přesně to, co potřebujeme. Můžeme si tady už jednoduše takhle zvolit velikost toho obrázku. On nám to krásně zachová i poměr stran, aby se nám to video, teda pardon, ten obrázek nerozostřil. Takže třeba takhle to bude stačit. A když ho chci přesunout doprostřed, teda do rohu, tak se jenom takhle dám do rohu. Jo, a to je všechno. Takhle si tady můžete posunout, případně zde si můžete nastavit i třeba obrázek otočit o 90 stupňů, nebo jak budete potřebovat a tak dále. A zkusíme to video se pustit, aby jsme viděli, jak to funguje, jestli to je přesně, jak potřebujeme. Jo, a je to tam. Na konci videa nám obrázek zmizí. A hotovo. Kdybychom chtěli přidat obrázek ještě třeba jiného šneka, tak zase to uděláme stejně, zase to dáme na jiné místo. Já nemám zrovna jiný obrázek tady k dispozici, takže já tam dám ten samý, což by mělo vadit. Můžeme klidně do té stejné stopy a zase úplně stejný. Jo? Zvolíme si tady délku, kdy chceme, aby se obrázek zobrazoval. A kdybychom ten obrázek nechtěli tak přes celý, nebo to chtěli upravit, tak zase dáme filtry, plusko, najdeme si filtr Rotate a tady si to můžeme nastavit, jak potřebujeme. Jo, jak jsme se bavili, přesunout si to kamkoliv, třeba doleva, dolů a tak dále. Pustíme video. No a je to tam. Jinak nejčastěji se používá místo vpravo nahoře. Doufám, že vám tady to video pomohlo. Budu rád za like a odběr a uvidíme se zase u dalšího videa, až mi něco zajímavého napadne. Mějte se, na shranou.